Čau lidi, já jsem Tomáš, fotograf a dneska jsem si pro vás natočil a stříhnul své první video. Je to fotka z vrchu, backstage, ale teď to hrozně letí, vytáhnout třeba věci s Baťou, naskládat to na zem, svaknout, poslat na Instagram a čekáme, co se děje. Já takovou fotku neměl, tak jsem za pár věcí, co dávají pro mě smysl, naskládal jsem je stejně jako všichni na tu zem, to vyfotil. Tak se pojďme podívat, jak ta fotka vznikla. Doufám, že vás video aspoň trošku pobavilo. Nahlídli jste do zákulisí téhle fotky. Mám hlavě ještě pár nějakých projektů, uvidíme, když vlastně nevidíme naposledy. Každopádně díky, že jste se podívali. A mějte se fajn. Zdar.